Také do 26. týdne v roce vysílá Dačická televize o zajímavostech i aktualitách z města první kostky cukru na světě. Dobrý den. Ulice Za Lávkami prochází rekonstrukcí. Od křižovatky u mateřské školy se pracuje až ke kolejím poblíž místní zástavby. S opravami se začalo k 1. červnu a zhotovitelská firma Jindřichohradecké montáže by tu měla působit až do konce letních prázdnin. Od křižovatky u mateřské školy se ulice Za Lávkami opravuje ke kolejím poblíž zástavby. S rekonstrukcemi se začalo k 1. červnu a zhotovitelská firma Jindřichohradecké montáže by tu měla působit až do konce letních prázdnin. Ulice Za Lávkami už byla ve velmi špatném stavu, i sítě nebyly dobré. My jsme plánovali vlastně spojit tu rekonstrukci s výstavbou mateřské školy Za Lávkami, nicméně to se nepodařilo, takže ke stavbě došlo až v letošním roce. Rekonstrukce jdou v Zalávecké ulici hodně pod zem. Vedle nového dlážděného chodníku kolem školky, který vzniká na místě původní pěšiny, se kompletně vymění sítě veřejného osvětlení, vodovodu, kanalizace a pod ulici se položí ještě trubky pro budoucí optickou síť. Hlavní práce by měly probíhat v době letních prázdnin, kdy bude i zavřená mateřská škola Za Lávkami, i když po většinu prázdnin bude otevřena jiná pracoviště, tak aby děti do školky chodit mohly. Pracovat dělníci začali podél areálu školky směrem k trafostanici. V těchto místech neznamenají rekonstrukce zásadní omezení, na limity ale dojde, hned jak se práce přesunou do druhé etapy. Zatím se pohybuje stavba hlavně v té zadní části, takže ty omezení ještě nejsou tak masivní, jako budou do budoucna. Nicméně, tak jak se posouvají k té části ke křižovatce, tak bude se zavírat postupně parkoviště a bude používáno vlastně stavbou ke skládce materiálu. Investice do opravy ulice Za Lávkami vyjdou městskou kasu na cirka 5 milionů 800 tisíc, včetně daně z přidané hodnoty. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. 7,5milionová oprava mostu ve Velkém Pěčíně se letos realizovat nebude. Firmy, které o rekonstrukci měly zájem, totiž přestřelily cenu o další 1,5 milionu. Zastupitelé města teď schválili odložení akce a hledání dalších zhotovitelů. Na seznamu oprav chystaných městem Dačice pro letošní rok byla finančně vůbec nejvýznamnější rekonstrukce mostu ve Velkém Pěčíně. Ta se ale kvůli komplikacím se zhotoviteli nakonec odloží. V rámci výběrového řízení, které proběhlo v měsíci května, jsme obdrželi celkem dvě nabídky. Bohužel obě dvě nabídky značně převyšovaly právě alokovanou částku v rozpočtu města, která byla ve výši 7,5 milionu korun. Z tohoto důvodu rada města na svém zasedání zrušila toto výběrové řízení. Následně bychom chtěli vypsat nové výběrové řízení s vlastní realizací až v roce 2020, tak abychom měli šanci dostat více nabídek a pokud možno ponížit nabídkovou cenu. Znovu vypsání výběrového řízení odsouhlasili zastupitelé na svém červnovém zasedání. Oslovovat firmy začne město znovu na konci léta. Chceme zkusit soutěžit s větším odstupem časovým, je to z toho důvodu, že v současné době kapacity jednotlivých stavebních firm jsou opravdu plné. Pro letošní rok není možné již žádnou firmu najít nebo oslovit vesměs ani, protože jsou naplněny do konce roku. Z toho důvodu chceme více akcí soutěžit v roce letošním, ale s vlastní realizací až v roce příštím. Slibujeme si od toho, že dostaneme více nabídkových cen a myslíme si, že i za nižší peníze. Technický stav mostu je zatím dostačující, takže si roční odklad opravy město může dovolit. Ta rekonstrukce vlastního mostu vychází z posudku, který byl zpracován v roce 2014, který vlastně doporučil opravu tohoto mostu. Nicméně před vlastním zrušením výběrového řízení jsme oslovili právě zpracovatele toho posudku, zda by mohl ten most posoudit znovu a zda by nám mohl říct, jestli je možné tu vlastní opravu o rok posunout. Takže od něj máme doklad o tom, že rok je možné posunout tuto vlastní opravu a most není třeba uzavírat, není nutné ho snižovat jeho tonáž a podobně. Pokud město v druhém kole výběrového řízení vybere zhotovitelskou firmu, most by se ve Velkém Pěčíně mohl opravovat od dubna do srpna příštího roku. Z Velkého Pěčína Ondřej Alexandr, Kronika. Jednorázové příspěvky pro kulturu a sport ve městě schvalovali radní města Dačice ještě před začátkem léta. Podpory se dočkal turnaj v kuželkách, bajkerský závod a ještě jockey klub Malý Pěčín, který plánuje zbudovat novou jízdárnu.
Hodně kulturních i sportovních akcí v Dačicích sice neběží přímo v režii města. Na pozadí je ale často finanční podpora ze strany radnice. Naposledy se městští radní rozhodli zafinancovat 3 projekty. Koncem května hostil dačický pump track v Lesíku dílčí závod ze série Tour de Pump a pořádající spolek BH Bike dostal na závody pro malé bikery i dospěláky od radnice 7 000 na pořízení triček a trofejí. Další trofeje v hodnotě 3 000 zaplatilo město taky pro policejní mistrovství v kuželkách, které v Dačicích proběhlo vůbec poprvé během 2. červnového víkendu. Soutěžila tu 100 policistů. Další sportovní vyžití ve městě nabízí opakovaně Jockey klub Malý Pěčín, který se teď chystá zbudovat jízdárnu o rozměrech 20 na 40 metrů. Nápad je teprve v začátcích. Jockey klub ale může počítat s příspěvkem od města ve výši 10 000 na pořízení projektové dokumentace. Zábavu s koňmi i dalšími zvířaty si lidé v Malém Pěčíně mohou užít při řadě akcí. Naposledy to byl třeba 8-nohý běh začátkem května, anebo oslava Dne země. Před prázdninami lidé kromě propadlých pasů řeší často taky řidičáky. Mimo země Evropské unie se totiž nemusí vystačit s klasickým průkazem. Doplňkový doklad, takzvaný mezinárodní řidičský průkaz, vydává i odbor dopravy na Dačickém úřadě. Podle statistik jezdí stále více Čechů na dovolenou vlastním autem. Pokud ale míří mimo státy Evropské unie, je třeba mít kromě klasického řidičáku vyřízený ještě doplňkový doklad, takzvaný mezinárodní řidičský průkaz. O ten mohou žádat pouze lidé, kteří už vlastní klasický řidičák. Doplňkový doklad je možné za 50 korun získat na počkání v kterékoliv obci s rozšířenou působností, takže i v Dačicích. Občané se tu spolu s žádostí musí prokázat platným klasickým řidičákem, k tomu občankou anebo pasem. A donést musí i jednu fotografii. V případě mezinárodních řidičáků se totiž nejde vyfotit rovnou na úřadě a snímek na doklad vložit elektronicky. Mezinárodní řidičák jako takový má platnost podle země, kam chce řidič vycestovat, buď 1 anebo 3 roky. Usnadnit práci pečovatelkám v místním domě s pečovatelskou službou se rozhodla dačická radnice. Pro pracovnice teď nechává vystavět privátní parkoviště za budovou. Vznikne tady do konce prázdnin. Celkem 8 pečovatelek ve speciálně vybavených autech vyjíždí každý den od domu s pečovatelskou službou ke 300 klientů po celém Dačicku. Často pro ně vozí obědy nebo kompenzační pomůcky, které pomáhají třeba při hygieně. Auto je tak pro ně nezbytnost. Protože ale zatím nemají své vlastní parkoviště, nechávají pečovatelky služební vozy před domem s pečovatelskou službou. Tady pro ně ale není vždycky místo, takže si často musí vystačit s parkováním v okolí Bratrské ulice, což se jim ale už nejednou vymstilo. Ráno totiž svoje auta nalezly bez zástěrek a ze sociálních vozů v Dačicích někdo přes noc už také stačil ukrást stěrače. Protože k poškozování služebních aut docházelo opakovaně, rozhodla se radnice fungování sociální služby usnadnit. Cirka za 263 tisíc zdaní promění technické služby Dačice oplocenou část pozemku za domem v nové parkoviště vyhrazené pouze pro pečovatelky. Na místě dosavadního trávníku vzniknou 4 služební místa. Na uzamykatelném parkovišti už technické služby mohou pracovat. Hotovo bude nejpozději do konce srpna. Lipolecká nabídka kulturního vyžití stojí na činnosti místního sboru dobrovolných hasičů. Vedle Dne dětí, stavění máje nebo pálení čarodějnic pořádají dobráci taky hasičské soutěže a svým profesionálním kolegům pomáhají při živelných pohromách. Teď se sbor dočká nového zázemí. Dobrovolní hasiči z Lipolce se můžou radovat. Ještě letos na podzim totiž vypukne komplexní přestavba jejich zbrojnice. Za 1 162 000 korun se tu technické služby města chystají zbudovat novou přístavbu, která naváže na zastřešenou pergolu. Hasiči dostanou komplet nové sociální zázemí a upraví se také vnitřek stávající budovy. Posunutím příčky se rozšíří místní klubovna a proběhnou i další řemeslné práce, jako položení nových zdravotně technických rozvodů, elektroinstalace a zbuduje se taky nová vodovodní přípojka s jímkou. Vedle budovy dostanou hasiči ještě novou cestu. Od vrat zbrojnice až k chodníku se příjezdová komunikace zadláždí betonovou dlažbou. Technické služby se na projektu dohodly s městskou radnicí teď na jaře. Do práce se ale pustí až 1. listopadu. Všechno mají stihnout nejpozději do konce března příštího roku. A mám pro vás ještě jednu hasičskou zprávu. Tentokrát zamíříme mezi dobrovolný sbor přímo z Dačic. Ten v sobotu pozval do prostor své zbrojnice nejširší veřejnost. Hostům se tady věnovali hlavně děti z kroužku mladého hasiče.
Prosluněnou sobotu v polovině měsíce trávila dačická veřejnost v pohostinství dobrovolného hasičského sboru. Prohlídka prostor byla obohacená posazením, muzikou a nechyběla ani prezentace hasičského vybavení. Veřejnost se může podívat na naši techniku, na naše vlastně obě dvě naše cisternové automobilové stříkačky, vlastně s čím my vyjíždíme na zásahy. No, tak jedná se vlastně o veškerou prezentaci naší činnosti. Protože se ale v červnu slaví Den dětí a na obzoru jsou už taky prázdniny, bylo odpoledne u hasičů věnované hlavně nejmenším návštěvníkům. Stanoviště s úkoly a zábavou měly na starosti nejnovější a nejmladší členové sboru, děti z kroužku dačických mladých hasičů. Tady si můžou vyzkoušet házet míčem, kopat, anebo zkoušet to hadicí, jakože házet tu hadici. Házet míčkama a taky se tady, a dostanou se tady bonbony a omalovánky a bludiště. Jde to dětem házet míčkama, i když to nejsou malí hasiči, jako seš ty? No, jo. Buď oblící kombinéz hasičskou, anebo slalom s pingpongovým míčkem na lžici. A dej jim to? Jde, docela. Až na to, že tu kombinézu si skoro nikdo nechce oblíct. Kroužek mladých hasičů funguje v Dačicích teprv od října. Jeho zřízení umožnili sboru nové prostory zbrojnice, kterou mají hasiči k užívání od loňského léta. Kroužek ve městě navazuje na letitou tradici. Na tuto činnost jsme navázali, kdysi vlastně manželé Přibylovi tento kroužek vedli a de facto manželé Přibylovi opět tento kroužek opět vedou. De facto je to vlastně syn a vlastně s manželkou. Hasičským dovednostem se v kroužku v Dačicích učí 20 dětí. Zájem byl docela veliký, my jsme čekali původně jenom 15 dětí, a nakonec jich bylo ještě víc, ještě ty konce hlásí další děti, ale bohužel ještě nevíme, jestli budeme otevírat další nový družstvo, protože je to hodně aktivit a hodně starostí, takže ještě se uvidí, jestli budeme přijímat další členy. Malí hasiči z Dačic mají v červnu na pilno. Kromě sobotního bavení veřejnosti pilně cvičí v požárním útoku. Koncem měsíce je totiž čeká první soutěž v této disciplíně v Týnicích. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Už druhý ročník dačické dračí jízdy se konal v sobotu 8. června. Na výjížďku do okolí se tentokrát vydalo dvakrát víc motorek než v loňském roce na první akci. Motorkáři se dopoledne sjeli na písečném parkovišti na okraji města. Nejen účastníci srazu, ale i diváci, kteří se přišli jen podívat, mohli obdivovat 111 strojů. Motorkáři z Dačic i širokého okolí se v sobotu 8. června vydali na dačickou dračí jízdu. Ta se konala už po druhé. Vzniklo to vlastně před 2 roky, kdy jsme začali jezdit na různý srazy tady ve okolí a zjistili jsme, že by bylo vhodné taky udělat něco tady u nás v Dačicích, tak jsme se do toho pustili. Zkusili jsme požádat město o volný plac, což nám vyhovělo a tak teď to takhle funguje zatím. No. Loni se do Dačic sjelo 63 motorek. Letos teda čítáme o něco víc, těch 70-80 bychom byli rádi. Máme slíbené takhle přes facebookové stránky asi 62 motorek účastí, no, a ještě je to vlastně na motorkářích, takže opět nevíme, kolik nás přijede, kolik se zúčastní. Počasí se vydařilo, radost motorkářům kazil pouze vítr. I tak jich ale dorazil rekordní počet. Na dačickou dračí jízdu nakonec vyjelo 111 strojů. Program je takový, že teď se tady od 8:30 do 10:00 sjedeme, pokecáme mezi sebou a pak v 10 hodin se budeme chystat na výšku, která bude směřovat na pohraničí, kolem pohraničí, takže Dačice, Slavonice, Vranov a pak na Bítov Krumburakovi na oběd a pak se budeme vracet vlastně přes Moravské Budějovice, Budeč a Dačice. Celkem účastníci srazu najeli 138 kilometrů. Byli mezi nimi i motorkáři ze Slavonic, kteří podobnou akci také pořádají. My jsme přijeli ze Slavonic z mexické jízdy, protože my jsme taková partnerská skupina dačický dračí jízdy. Mám prý tady ukázat triko, takže takhle abyste viděli, takže mexická jízda. No a
No a jinak těšili jsme se na tuhle tu výšku jako po každý. My jsme tady byli v loňském roce, protože jak říkám, spolu spolupracujeme, v podstatě jsme taková jedna velká parta, která je rozdělená na takový ty dvě města, takže úplně úžasný. No a máme různé motorky, stejně je to jako tady v těch Dačicích, takže někdo má čopry, někdo má silniční motorky, někdo má cestovní endura, takže asi tak. Slavonická mexická jízda už má za sebou 10. ročník, na který se sjelo 350 mašin. Začali jsme trošku dřív než tady naši kolegové v Dačicích a doufám, že půjdou úplně úspěšně stejně jako my. Zatím to vypadá, že i dačická dračí jízda se stane tradiční motorkářskou akcí. Letošní účast byla oproti loňskému roku téměř dvojnásobná. Výšťka se vydařila a zpátky do Dačic se všichni vrátili bez nehody. Z Dačic Lucie Váchová. Motorkářská reportáž udělala tečku za dnešním zpravodajstvím. Další zprávy od Moravské Dyje uvidíte na obrazovkách poprvé už 28. června. A já se budu těšit zase někdy příště.
Novákové, tak vás poprosím. Jsem za námi. Dobře. Takže podpis tatínka zde, podpis mamonky asi zde. Věřím, že s některými se ještě setkám, že tady nejste naposled. Tak jdem, jdem. Tak směli.
V dubnu a v květnu zdobila Dačické muzeum a galerii výstava soch a obrazů. Vystavili je tu hned dva autoři. Kovář David Habermann zdědil řemeslo po otci a v rodině je už třetím pokračovatelem v profesi uměleckých kovářů. Kované sochy, kterým se věnuje, mají z drtivé většiny figurální motiv a často nesou biblická témata. Druhým autorem, který sochy na výstavě doplnil o obrazy, je Valentin Horba. Jeho český malíř z Radomyšle u Strakonic se hlásí k naivistům. Malířské tvorbě se věnuje už 45 let a jeho malby zdobí nejedno muzeum, galerii a soukromou sbírku. V Dačickém muzeu ale oba autoři představili veřejnosti svůj talent vůbec poprvé. Kdo si výstavu nestačil prohlédnout přímo v galerijních síních, může se podívat alespoň prostřednictvím našich obrazovek. Tady je krátká prezentace.
bráníme zemi před šmejdem z vesmíru. Máme agenty po celém světě, ve všech velkých městech. Někteří mají spousty vyznamenání. Agente, a jste jeden z nejlepších, co kdy nosili oblek. Ale potřebujete parťáka. To bylo dobrý. V MVJ je dvojitý agent. Máme problém v Londýně, agentko M. Tak pojď. Svět se sám nezachrání. Potřebuješ mě snad pro záchranu světa? Tak jo. Od režiséra Rychle a zběsile 8. Nenahlásíme to. Nahlásit? Ne, to papírování je horor. V roce 2019 mohli byste se podívat sem? Radši je. Se vesmír rozšíří. Bude to hlína, užijem si to. Někde by tu měl být červený čudlík. Mám ho. Muži v černém, globální hrozba. Zdá se, že se karta obrátila. Teda ty máš ale postřeh. V kinech v létě 2009.
Vybrat ten správný zážitek je někdy pěkný oříšek. Máte strach, že šlápnete vedle? S poukazem do kina neuděláte chybu. Obdarovaný si vybere film podle chuti i nálady. Od 1. listopadu můžete na infocentru Dačice pořídit dárkový poukaz do kina Beseda v hodnotě 130 korun s platností 6 měsíců. Dárkový poukaz lze využít na všechny filmy, které promítá kino Beseda.